pondělí 23. dubna 2018 od 6. odpoledne proběhl v Mostě na hřišti 11. základní školy zápas 8. kola Superligy malého fotbalu, což je celostátní soutěž v malém fotbale. V rámci tohoto zápasu Most hostil Olomouc. Celostátní soutěž malého fotbalu pořádá a zastřešuje Asociace malého fotbalu. V rámci této soutěže se utkává celkem 8 vlastně reprezentantů nebo zástupců malého fotbalu v České republice. Konkrétně se jedná o města Praha, Brno, Olomouc, Most, Příbram, Blanensko. Vždy některé divácky zajímavé utkání v rámci Superligy malého fotbalu je potom vybráno a je vlastně vysíláno živě v rámci televizní stanice ČT Sport. Dnes to tedy vyšlo na utkání Most Olomouc. Davide, nakonec vítězství 7-5, ale ke konci možná zbytečný drama, co se tam stalo? Dobrý den, je to pravda, nevím, jestli je to už náš syndrom, protože to není poprvé, ale zbytečně děláme konce zápasu dramatický. Myslím si, že tam pak zbytečně zůstáváme někteří dlouho, netočíme to tak, jak bychom měli a dochází pak síly některým při střídání. Každopádně vítězství, 3 body a aktuálně Most v čele superligové tabulky. Myslíš, že to udržíme do konce? Tak to je těžký hodnotit. Vlastně začátek jarní části, těch kol před náma je ještě dost a tabulka je extrémně vyrovnaná. Myslím si, že tam má někdo jeden zápas ještě k dobru a mezi předposledním a prvním je pár bodů rozdíl. Ale pojem zápas od zápasu to zkusit dotáhnout. A ještě možná zeptám se, ty máš za sebou čerstvou reprezentační zkušenost nebo respektive staronovou, protože ty už si kdysi v reprezentaci v malém fotbale byl a teď jsi se zúčastnil kempu v Českém Dubu, tak jenom nějaký čerstvý postřehy a zážitky? Mně se tam strašně líbilo, protože ta parta nebo ty lidi, co tam tvoří, je skvělá. Vždycky je tam výborná atmosféra, sranda. Jinak zápasy s Anglií byly taky výborný. Anglie je velmi, velmi důrazná. Pro mě to bylo trošku nečekaný, takže jsem tam měl trošku fyzicky nepřipraven, ale užil jsem si to. Super, děkuju, Davide. Já taky, naschledanou.